Si prelouží, veď? Louží. Ahoj, Jondo. Tak teď jsem to viděla. Pojď ty louži, budeš mít mokrý boty, Jondo. Nemůžeš tam stát takhle. Ježiši Kriste. Asi někdo brzo spadne do louže, viď? Ježiši, ale už to, protože on bude mít ty boty, ono je to docela... Ty je, Jondo, tak ty seš jasnej. Jinak si spadneš... Ježiši Kriste. To se měj po vycházce, ty. Čau, Jondo. Ahoj. Jdete hrát fotbal? Jdeme trénovat, že? Centry. Vlastně. Do pekárny. Do pekárny, no, uvidíme se, dojdeme.